Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u Co je nového za měsíc březen. Za tohle ten měsíc je docela štěstí, že vůbec něco nového mám, protože tyhle ty knížky, které tady mám jako koupený, jsem v podstatě mohla dostat už v únoru, ale nakonec to naštěstí nevyšlo, takže spadají do března a nebýt jich, tak bych neměla vůbec nic, protože tohle to všechno je skupinka knížek, kterých se Zdenda zbavoval a já jsem si mezi nima vybrala a on mi je potom u sebe schoval a vlastně 1. března jsme se všichni sešli na kafe a on mi je tam předal. Takže už je tady měsíc skladuju a nebýt toho, že nám to vyšlo vlastně přesně na 1. března, tak bych tenhle měsíc neměla vůbec nic, protože ze začátku měsíce jsem nešla do žádného knihkupectví a potom už jsem ani nemohla jít do žádného knihkupectví, takže teď momentálně mám knížky objednaný, ale ty zase přijdou až v dubnu. Není to jednoduchý. Takže mám tady 5 knížek, o kterých budu mluvit a všechny jsou teda od Zdendy z jeho knihovničky, kterých se prostě chtěl z nějakého důvodu zbavit. První jsou Hry bez hranic od Michala Kašpárka. Já mám pocit, že už jsem o těchhle z těch mluvila v knižním povídání. Nicméně tahle knížka je jediná, kterou jsem zatím z toho stihla přečíst, ale jednu už mám přečtenou z dřívějška, jenom jsem ji nečetla teď, ale před pár lety. To je jedno. Tahle knížka je o mladém programátorovi, který se docela jako nudí ve svém životě, prostě odpracuje si to, co musí každý den během 2 hodin a zbytek dne se fláká a večer jde na rande prostě s nějakou tindračkou a s ní se vyspí a pak už se s ní nikdy znova nevidí. A tak nějak víceméně jako chtěl by být bohatý a nemít s tím žádnou práci a zatím nepřišel na to, jak to udělat. A tak prostě se tak nějak poflakuje prostě životem. A v téhle knížce, já jsem úplně zapomněla, jak se mluví. Prostě se fláká, nudí se, nemá nic moc extra v životě jako za cíl nebo náplň a potom náhodně se dostane do uprchlického tábora někde na Balkánu a tam mu to jako secvakne a potom přijde na to, jak může vydělávat, aniž by musel extra máknout. A pointa je taková, že když nebudete nic dělat, tak budete bohatý. Asi. Já nevím. Já jsem se na tohle knížku těšila, byla jsem na ní zvědavá a to, co jsem od ní potom dostala, mě docela jako... Co je pointa téhle knížky? Nevím. To je jedno. Teď jsem chtěla říct hodnocení, ale tohle není knižní povídání. Tak, další, co jsem si u něj vybrala, je Ink, Tajemství kůže od Alice Broadway. Tahle je nádherná. Já myslím, že všichni tuhle obálku minimálně jako zaznamenali. Nevím, kolik lidí ve skutečnosti četlo, protože já jsem ji jednu dobu jako vídala různě a potom vždycky, když jsem kolem ní šla v knihkupectví, tak mě zaujala, protože prostě, že jo. Ale vždycky jsem si říkala, jo, jednou si ji koupím, ale teď ne, teď ne, teď ne, teď ne. A potom ji Zdenda vyřazoval. Takže tahle knížka je o světě, kde vlastně každý váš skutek a čin a každý váš čin a skutek píšou, je vám vydetován na kůži. A naše hlavní hrdinka asi z nějakého důvodu má nějaké tajemství a nechce, aby všechno, co vykonala, bylo vytetované na její kůži a víc o tom nevím, protože plnou anotaci jsem si četla už hrozně dávno a tady na té knížce je jenom takováhle anotace a tam říkají přesně to, co jsem vám teď řekla. Ale prostě myšlenka je to zajímavá a že jo, když už se jí někdo zbavuje, tak proč bych se jí neujala? Já jsem takový dobrodinec. Tak, potom tady mám tu jednu, kterou jsem četla už kdysi. A to je Všemi dary obdarovaná od M.R. Carey. Píšou, že je to postapokalyptický thriller. Já jsem tuhle knížku kdysi poslouchala jako audioknížku v angličtině. A byla jsem z ní úplně nadšená, takže teď, když jsem viděla, že si můžu pořídit fyzickou tady kopii, že jo, a mít ji v knihovničce, tak jsem prostě neodolala, protože tahle knížka byla skvělá. Je to o skupince dětí, hlavně teda o jedné velice nadané, Melanie,
který jsou vychovávaný a vyučovaný na vojenský základně. Hlídají tam vojáci, hlídá je tam nějaká doktorka a mají moc milou paní učitelku, kterou zrovna Melanie má strašně moc ráda. Ale zvláštní je, že ty vojáci je hlídají jako hodně a mám pocit, že vždycky, když je převádějí z třídy do jejich cel, tak je spoutávají a prostě dávají si na ně jako fakt pozor na tyhle ty malé dětičky. A v tomhle tom světě vlastně mimo tuhle vojenskou základnu je docela nebezpečný nějakým způsobem přežívat, protože jsou tam zombie v podstatě. Jak tady tomu říkají? Hladovci, kanibalská monstra. No prostě bývalí lidi, kteří, když vás uvidějí, tak se vás pokusejí chytit a sežrat. Což asi většina lidí nechce. No a potom vlastně ta základna, na které jsou tyhle děti vychovávané, je v nebezpečí, takže Melanie spolu s tou doktorkou, s tím jedním vojákem a mám pocit, že i s tou učitelkou, musí utéct v takovým obrněným vozidle. A prostě je to skvělý a je to strašně zajímavý a já bych vám strašně ráda řekla ten jeden velký, asi největší spoiler, který tam jako je. Ale samozřejmě vám ho neřeknu, protože jinak byste si tu knížku už potom nemuseli vůbec přečíst. A já vám musím doporučit, abyste si ji přečetli, jestli jste ji ještě nečetli, protože je skvělá. Je prostě to, o co tam jde, je prostě mě to v tomhle tom aspektu strašně připomíná Neopouštěj mě, Never Let Me Go od Kazua Ishigura. Kdy vlastně je to takový jako, tady teda je ještě ten ty kanibalistický monstra, ale jinak prostě je tam taková malá věc, kterou se dozvíte až v průběhu té knížky, která vám úplně změní pohled na všechno, co jste si zatím přečetli. A je to super. Tak. Potom tady mám Násobky sedmi od Holly Goldbergové Sloanové. Tahle ta knížka, já jsem ji měla strašně dlouho na seznamu věcí, co si chci někdy v budoucnu koupit a přečíst. A nějak jsem se k tomu nedostala a teďkon mám pocit, že už se nedá koupit. Takže jsem byla velice ráda, když mi Zdenda nabídnul, že on jí má a ví, že já jsem jí chtěla a že prostě on jí stejně pravděpodobně nikdy číst nebude, protože má dalších milion nepřečtených knížek. A tahle knížka je o malé holčičce, která je nějakým způsobem zvláštní. Mně podle toho popisu v anotaci přijde, že asi bude autistická nebo alespoň Asperger, protože je taková jako uzavřená, špatně navazuje kontakt s lidmi a je prakticky geniální, fascinuje jí příroda a když se potřebuje uklidnit, tak jí pomáhá odříkávat Násobky sedmi. No a potom se jednoho dne její svět zhroutí, protože její rodiče mají autonehodu a hádám, že asi zemřou a ona si musí zvykat na svoji novou rodinu, která je něco úplně jiného, než co doteďka zažívala. Takže hádám, že to bude jako roztomilý a smutný a ňuňu a prostě, že jo, přesně takový ty knížky, které já mám ráda o těch rozbitých dětech. A už přemýšlím, kam přesně ji zařadím, protože já mám tamhle celou sekci knížek o rozbitých dětech. Případně rozbitých dospělých, který se kvůli tomu, jak jsou rozbitý, chovají jako děti. Takže tam budu muset udělat místo na tuhle listu, protože ta tam úplně přesně tematicky zapadne. A měla by být super. Já myslím, že bude super a že to bude přesně to, co já mám ráda. No a poslední je knížka, kterou já jsem ani jako si o ní neřekla, ale Zdenda mi ji tam přidal, protože jsme se pár dní předtím zrovna bavili o seriálu, který je na téhle knížce založený. A prostě si myslel, že bych ji mohla třeba chtít přečíst, takže teď už mi asi nic jiného nezbývá. Ten seriál je Altered Carbon a tohle to technicky vzato anglicky se jmenuje stejně, ale v češtině je to Půjčovna masa z nějakého důvodu. Richard K. Morgan je autor. Takže tohle to je svět, kde můžou hádám vaši mysl nahrát do jakýchkoliv těla, který momentálně žádnou mysl nemá, jestli jsem to správně pochopila.
A náš hlavní hrdina byl takhle, měl tu mysl staženou někam prostě na server a teď konečně ho poslali zase někam na misi, takže ho někam nahrajou a on má zjistit, co se tam děje. Já vám možná radši tu anotaci přečtu, protože já sama pořádně nevím, o čem to je. Takže, kosmické lodi ještě stále nedokážou porazit světelnou bariéru, ale informační signál ano. Lidé osídlili několik světů vzdálených desítky světelných let. Jednotu rodícího se lidského impéria střeží nelítostní psychicky kondiciovaní a vylepšení vojáci. Jejichž osobnosti jsou pomocí hyperrychlého signálu přenášeny mezi světy a nahrávány do těl uspůsobených pro boj. Jsou nemilosrdní, brutální, nelítostní, dokonalí bojovníci, soudci a kati v jedné osobě. Takeshi Kovač je jedním z těchto specialistů. Za selhání si odpikává mnohaletý trest někde v datovém skladu, kde jeho digitalizované já pomalu podléhá entropii. Pak dostává šanci a probouzí se na Zemi na nejbohatším a nejdekadentnějším světě lidského vesmíru. Má vyšetřit, proč si jeden z nejmocnějších lidí planety, muž jen střídá těla jako jiní kabáty. Fakticky nesmrtelný Metuzalem. Prostřelil mozek tak, aby se připravil o část svých vzpomínek a už nikdy se k ním nedostal. Takeshi Kovač nemá na Zemi žádné přátele, jen ženu, která milovala muže, jehož tělo teď obývá. Za to lidí, kteří touží zničit neúprosného vyšetřovatele, je spousta. Vynikající román kombinuje prvky tradiční detektivní drsné školy s originálně a realisticky koncipovaným světem vzdálené budoucnosti. Spletá Gibsonovskou vizi technicky odlišeného prostředí se syrovou živočišností, odlišující člověka od jeho výtvoru. Takže, je to scifárna. A zní to jako docela akčně nabušená detektivní scifárna, což by se mi mohlo líbit, ale zase je to něco úplně jiného, než co obvykle čtu, takže jsem na to fakt zvědavá, co na to prostě jako řeknu, že jo? Je dost možný, že se mi to prostě nebude líbit. Je možný, že budu nadšená a vzhledem k tomu, že je to série, tak budu mít aspoň potom co číst. No, prostě uvidíme. Takže to je všech mých 5 nových knížek, které teď můžu zařadit tak nějak do pořadí toho, jak to budu číst. A no, a tak, no. To je všechno. Já nemám víc o čem mluvit, to je hrozný. Tak jo, takže vy mi dolů do komentářů napište, jestli jste některý z těch knížek četli. Třeba zrovna Všemi dary obdarovanou. Řekněte mi, jestli jste četli Všemi dary obdarovanou a co jste na to říkali, protože podle mě ta knížka byla skvělá. Ale taky je možný, že si to jenom blbě pamatuju, protože už je to pěkných pár let, co jsem ji četla. Takže mi napište, co vy jste si teďko nedávno objednali, koupili, případně přečetli, případně prostě co vás zaujalo, nebo co mi chcete doporučit, já vám tam na to odpovím. A to je teda všechno, mějte se krásně a ahoj.